Jardo, tak dovolím predstaviť nášho kolegu Zoliho. Čau Zoli, Jarda. Ahoj. Ahoj. Jarda Čau. asi netreba predstavovať. A keď sa na tie suroviny pozrieme, tak asi už tušíš, že čo to asi bude môcť byť. No je mi to jasný, tady u ryb, tak to budou halásle, ne? Super. Tak nechám vás dvoch odborníkov a skúste trošku pobačovať spolu, dobre? Uvidíme, čo z toho vznikne. Ničeho sa neboj. Držte sa, zatiaľ. Čauko. Ďakujem, čaute. Čo je halásle, miluju halásle. Pojď, já tě prosím tady k tomu, ať si je děláš sám. Kolik druhů ryb používáš? Teraz budeme mať 3. A mělo by Ale být? ináč okolo 7 sa hovorí, Čekaj, no. ale to je veľmi veľa, toľko netreba. A že vždycky vidím v Maďarsku, že na rybě tam sedí a oni tam mají kotlík a co chytnou, to rovnou to hážou do toho kotlíku. Ináč áno, tak by sa malo variť halásle, jasné. Priamo z vody, z Dunajskej vody a tak, ale tak to bolo pred pár 100 rokmi. Takže my si uděláme takovou verzi na doma, což my potřebujeme, protože nemáme doma rybník, aby jsme tam házeli ryby. Tak pojďme na to, co budeme potřebovat tady. Olej ti tam šoupnu do hrnce. Říkej si, co potřebuješ, já ti Olej, podpálím. cibulu. Máš rád halásle? Ja? Určite áno. Hej. Ja mám všetko rád, nie? Tak vyzerám. No tak veľa lidí má rádo všecko a taky tak nevyzerá jako my, ale my musíme, protože nevěř hubenýmu kuchařovi. To je takový heslo. Nedáváš rastcu nic? Nie. Nie. Nie, len papriku červenú, čierne korenie, sol a potom to je asi všetko. Kosti nepoužíváš? Kosti, tam je všetko. Aké kosti? Tam je všetko. Tam máme všetko. To potom budeme pasírovať na konci. To je kapr, tohle je nějaký zubáč. Ano, a tohle je sumec. Ináč sa používa devier, káras a takéto veci, ale to neviem po slovensky, niečo je. No karas je karas a devier. To bude nějaká plotice, ne? Jak je to řekne? Pleskáč, ne? Pleskáč, áno, môže Pleskáč. byť, jasné. Děláš nějak na barvu, nebo to jenom necháš spěnit? Troška by sme mohli nechať farbu. Teď už dáš papriky a všecko, nebo nejdřív papriku dáš tuhletu? Ja by som dal najprv všetko a potom papriku. Hej, dobre, tak jak děláš, tak děláš. Dáme všechno? Nie, to bude veľa, tak stačí. Tak stačí. Mňa, jasné. Potom to bude lečo. No, a to mám taky rád, jo, já miluju lečo. Tak si najprv správame lečo a potom halásle. Tam šoupnu? No, dajme. Koľko? Tak, stačí. No, už to vonia jak lečo. Dá si niekto lečo? Dáme sol a koreně tam šoupnem, hej? Koľko, hodně restuješ, nebo to jen tak jakože ošmrdláš? Ešte troška. Dobre. A čili dáváš teďko, nebo až Čili nakonec? teraz. A celý, nebo takhle? Dajme 2 kúsky, môžeme. Tak, to je také nejak 3 kúsky. Dobre. Halásle musí být trošku čipeš. Áno, veľa chleba potom treba zjesť k tomu. Vždycky svalo na halásle jsem dělal, že mě ho vaří strašně dlouho. Já vařím rybí vývar 18 minut a dovidenia. Áno, netreba to variť. No ale já mám právě vyzkoušený, že čím díl ho vařím, tím se to tam víc vyvaří, pak ho propasíruju a je takový hustý, takže radši ho vařím díl. Ja radšej dám viac ryby, aby bolo husté. A pasíruješ potom, nebo necháváš celku? Pasírujem, potom budeme, ale s normálnym sitkom, nie s tým. Tým sa nedá robiť. Dá. Ja si myslím, že by sme tam mohli dať troška tej papriky a potom zaliať. zaliať. Kolik chceš, já připravím vodu, ať nám to nezhoskne. Toľko vydrží. No a musíme to teďko nechat pořád tu zeleninu vařit. Ideálně je tam dát kosti ještě nějaký a hlavy, že jo? A to tu nemáme. Ja by som to tam dal všetko ináč. Už Tie všetko? ryby, samozrejme, však nech sa to rozvarí celé všetko, tak jak je. No jak dlouho budeme vařit teda? Tak jak dlouho vaříš ty? Podľa mňa takú hodinku. Hodinku? Hodinku stačí, ale však to uvidíme, kosti nám pôjdu. Veľa halásle se vaří, tak si jdem dát 2 spálenky, ne? Dobre. Tak už vypadá, že to je takový pěkně rozvařený, tak jdem pasírovat. Áno. Tak budeš lejt a já budu tlačit. Môžeme skúsiť. Dobre. Všetko musím pořádně, co? Máte aj v reštice halásle? Nie. Nie? Nie. To musíš dát, to lidi to milujú. Nie, my máme modernú kuchyňu, teraz máme hráškový krém, s wasabi penou a také veci. Ježiš, halásle máte mít, chlapi, u Dunaja. Teraz sme to Dobrý, ten dopasírovali. stáhni dolů. Áno. Já tohle takhle dopasíruju, dáme to asi zpátky vařit. No, až si tam teda šoupneme kapra. Stačí jen tak trošku přetáhnout toho kapra, ne? Samozrejme. Tady vaříte i nějaký diety, ne? Nevaříte? Nie. Nie? Sem chodí samý zdraví do tady těch lázní. Robíme rybičky, zubáče. Zubáča z Dunaja? Máme jelení guláš, aj čučoriedkový guláš, aj všelijak. Čučoriedkový guláš, to čo je? Akože jelení z čučoriedka. Zase děláte guláš S červeným vínkom a takéto, akože všetko možné. Máš. Já si dám veľa teda, si ti to nevadí. Nevadí. Já tebe taky teda ještě bys neřekl, že jsem tě ošidil. A ochutnáme teda tvoje halásle, jo? Áno, dobrú chuť. Taky dobrou. Ja si myslím, že tomu nič nechýba. Dobrá je. Takže máme recept na domácí verzi halásle, nepotřebujeme 7 druhů, stačí nám 3. Nezapomenou dlouho vařit a pořádně propasírovat. Já se nabaštím a musím za direktorem. Musím kudy tudy takhle někudy a tam tudy, jo? Tade treba, hej.